Zdravím vás, vítám vás u dalšího videa ze hry Star Citizen. Já jsem teďka dlouho nic nedělal, mělo to několik důvodů, za prvé rodinný důvody, nebyl na to čas a tak dále. Kdo máte děti, tak to znáte. A druhý důvod je, že jsem byl i nemocný, takže i když jsem chtěl, tak jsem nemohl nic natočit. Tak v tomhletom díle si něco řekneme o vlastně Alfie 3.0, která se teďka vlastně pomalinku dokončuje a finušuje se na jejich, na jejím obsahu. Jak jistě víte, tak vlastně ta 3.0 byla takový nástřel na minulý Gameskonu, kde vlastně nám ukázali přistání na nějakým tom planetoidu v průměru zhruba 1000 km. Byla tam vlastně stanice Stanton, nebo stanice, pardon, přistávací kosmodrom Levsky. Původně měla být ta trojka vlastně větší, než je v současné době. Měl to být celý systém Stanton, čili to Slunce a několik planet a měsíců okolo. Bohužel se to tak nestane, bude pouze to jedna planeta, Delamar, s přistávací zónou vlastně Levsky a tři měsíce Jela, Selin a Deimar. Tyhle ty měsíce jsou bez atmosféry, bude tam vlastně jakoby na povrchu mráz, něco jako asi náš měsíc, který obíhá kolem země koule. Budou tam unikátní ekosystémy, na jednom vlastně měsíci budou erupce vulkánů, zamrzlý nějaký jezera, plný uhlu vodíků, druhý měsíc naopak bude mít teplejší klima, budou tam gejzíry a termální nějaký takový geologický jakoby aspekty. A třetí vlastně měsíc bude mít takový mix obou těch měsíců. Jak bude vypadat Delamar planeta, nevím. Na něm bude ta přistávací zóna Levsky, kterou už jsme měli možnost vidět. Ale zřejmě tam, teďka si netroufám odhadnout, jestli tam bude dýchatelná atmosféra, budete se muset pohybovat ve skafandru nebo ne. Myslím si, že asi nějaká asi dýchatelná atmosféra by tam mohla být, přesné informace opravdu nemám. Bylo nám jenom prostě řečeno v tom monthly reportu, že tam tato planeta bude. Přičemž taková zajímavost, tyhle tři měsíce a tato planeta, každý zvlášť, ty tři měsíce i ta planeta se nacházejí v jiném slunečním systému, ale pro tuto Alfu 3.0 je šoupli k sobě a umístili je vlastně do jednoho slunečního systému. Ten povrch vlastně bude podobný, už to nějaký video určitě zaznamenali, jsou to horní vlastně kamenné planety se pevným povrchem o průměru řekněme 1000 a víc kilometrů, čili už to má pravidelný kulatý tvar, takovýhle měsíc. Je to taková obdoba toho vlastně našeho měsíce. Samozřejmě na povrchu budou nějaký objekty, aby jsme měli co vlastně prohledávat, takže měly by tam být vlastně rozesety nějaký povrchové outposty, jako vidíte na tomto obrázku právě teď. Budou tam určitě nějaké vraky lodí, různé modifikace těch vraků, typy rozmístění, bude to takový nepravidelný, aby bylo pořád co objevovat. Přičemž velikost těch měsíců bude dostatečně velká na to, aby se tam lidi třeba za měsíc vůbec ani nepotkali. Bude to opravdu velice rozlehlý. Takže bude to jakoby velký povrch a samozřejmě budou místa, které budou absolutně prázdná, jako máte například v Elite Dangerous. Bylo prozrazeno vývojářema v jedním takovým potitulkovým interview jednoho vývojáře, že tam bude nějaký větší vrak, skrytej, vlastně všechno de facto budete muset najít skoro, ale bude to nějaký větší vrak, který budete moct prozkoumávat a který bude tak velký, že by měl být vidět z oběžné dráhy. Samozřejmě tyhle ty
outposty, které tam budou, tak jsou vlastně užívány tím room systémem a dost se na nich teďka poslední dobou makalo. Viděli jsme spoustu videí, bude několik typů vlastně výrobců, hodně konfigurací, vlastně budou tam, budou se respawnovat, budou, teda ty outposty budou mít funkční mechaniky, to znamená, že tam bude dýchatelná atmosféra, nějaký ty přetlakový komory, které už budou inteligentní a budou vědět, vlastně, kde je vakuum, kde je vzduch, budou tam různý doplňky jako střešní solární panely, můstky, schodiště, ten povrch těch outpostů samozřejmě bude špinavý, zaprášený, budou tam různý úrovně stárnutí toho povrchu, to se dělá systémem vrstev a budou tam samozřejmě různý barevné modifikace. Dál samozřejmě v okolo těch měsíců budou kroužit nový modulární vesmírné stanice na oběžných drahách nebo i ve vesmíru. Už jsme vlastně viděli v jednom videu takový nástřel nový, vlastně modifikovatelný a jakoby zase sestavený z takových těch dílů prefabrikátů stanice, která by měla být zase vymakanější, měla by tam mít větší obsah jakoby hratelný a větší interakce. Samozřejmě vraky budou nejen na povrchu, ale i ve vesmíru budeme prohledávat vlastně okolní vesmír a ty prstence těch měsíců, pokud ty prstence nějaký budou mít ty měsíce, o jednom víme 100%, to je ten vlastně měsíc Jela, který už máme teďka, ale ten prstenec bude daleko větší, hustší a bude tam toho zřejmě daleko víc k prohledávání, takže už tam bude nějaký hlubší trošku exploring, který vlastně budeme zkoušet objevovat. Já myslím, že už by tam vlastně měly být trošku vymakanější ty obchody vlastně a přistávací porty, než je to v současné 2.6. Tak další věc, co se vlastně objeví, bude systém misí, který bude ještě vymakanější, než je to v současné chvíli. A tenhle ten celý systém vlastně bude obsahovat nějaké ty základní mise, plus pokročilé mise a ty mise budou na sebe navazovat nebo budou se řetězit vlastně za sebou dál, že tu misi budete moct ukončit nebo pokračovat v nějakým jejím další větvi nebo vlastně rozpoložení. Bude tam už samozřejmě, jestli jste viděli na Gamesconu interakce vlastně s předmětama, budete moct nosit nějaký ty kontejnery a náklad vlastně nosit z lodě do lodi a umístovat je budete moct na místo, který si určíte, bude tam vlastně taková jakoby nápověda grafická, kam tu bednu nebo nějaký ten materiál můžete umístit. No a co je další zásadní věc, to bude už inventář, vlastně vaše loď i vaše postava bude mít vlastně už jakoby náhled nějaký grafický na vaše kargo a budete mít vlastně možnost to nějak spravovat, to kargo, jako to znáte z jiných her, prostě, že máte nějaký už skladovací prostor, který má nějaký jednotky, máte nějaký metry krychlový, tady nevím, jak bude přesně standardizovaná jednotka, jestli na metr krychlovej, nebo nějaký něco podobného, něco jako je europaleta, a vlastně budete vidět, kolik vaše loď pojme a už budete moct vozit určitý množství nákladu. Takže jsem to teďka vlastně i nepřímo naznačil, budete mít už transportní mise, to znamená nejenom nějaký ten boj, nějaký ty doprovázení, ochrana konvojů a tak dále, ale bude tam vlastně už i obchodní mise, čili něco budu jíst někam a tak dále. Tak bude tam rozšířené pojištění, to, co znáte, tak je jenom takový jenom de facto texták, kdy si vyděláte nějaký peníze, pak si to pojištění zaplatíte nebo dostanete jinou loď a tak dále, a to pojištění bude rozšířený. Další věc, vlastně váš avatar už bude mít integrovanou vlastně únavu, čili při běhu se zadecháte, budete mít zhoršený zaměřování, pokud budete vlastně pěšky, nebudete běhat, tak budete mířit lépe, takže už pohyb vašeho avatara bude určovat, jaký bude ten podmínky pro eventuální boj z první osoby. No a samozřejmě, že
Další věc, co jste určitě viděli, je, že už rozjedou vlastně takzvané konzole nákupní, nebo na těch odpostech to taky bude, že uvidíte nějaký ten váš materiál na nějakým tom, na nějaký ty obchodní konzoly vlastně, takže budete vědět, jaký tam jsou předměty pro export, import, z toho si odvodíte, kolik můžete vlastně odvíst. A bude tam vlastně systém, oni to říkají kiosky, ale já mám radši to české slovo konzole, čili takový terminál, kde vlastně uvidíte náhled na ty vaše komodity, které budete nakupovat a prodávat a vozit na různý místa v tomhletom baby persistentním vesmíru. No a samozřejmě mají být i rozšířeny vlastně ty obchody, které teďka byly jenom takový jednoduchý, tak by měly být taky do větší hloubky rozpracovaný. No a co je úplně nová věc, už by tam měly být vylepšený vlastně opravy. Jak víte, tak už to tady bylo, byl tam ten kosmodrom, kde jste přiletěli, mohli jste se načerpat palivo, upravit loď, přiletěli do buce a tady to bude zase o level beige, bude to rozšířený, interaktivnější a bude to už jakoby takový ten základ ty ekonomiky toho, že musíte si něco vydělat, abyste mohli opravit. A bude to samozřejmě hlubší a rozšířenější verzi. No a už by tam měl být nějaký systém vlastně nakládání do vašeho karga. Přesně to ještě neukazovali, pár obrázků jsme měli, ale vlastně už by tam měl být nějaký systém, že by vám tam nějaký ten nějaká ta ještěrka, nějaký ten rudlik měl vlastně do vaší lodi nakládat materiál. To je další věc. Pak tady zmiňuju vlastně ovládaný turenty hráčem. To už máme teďka, ale mělo by to být zase o level výš. Měl by tam být vlastně i umělá inteligence, čili už by to měly být nějaký vlastně na těch lodích i co jsou advokacie, čili takový ty policajti, kteří tam jsou a hlídají různý systémy nebo základny, tak už by tam měly být tak už by tam měly být vlastně umělá inteligence, která by na těch turentech seděla jak ve vaší lodi, tak nebo i na lodích řízených umělou inteligencí, takže měl by tam být počítačem nebo umělou inteligencí ovládaný turenty. Samozřejmě budou nové lodě, začnu Drakem vlastně, který ta firma předělá Dragonfly, to jsme už viděli a ten už bude lítatelný. Nový Cutlass tam bude, nová verze Constellation Aquila, což je tuším ta průzkumná. A pak pozemní technika Ursa Rover, který jsme taky viděli v akci, těžební loď Prospector, která by ještě neměla být tady jako zanešená, že by neměla těžit, ale bude už lítatelná. No a samozřejmě pak nějaký ruční zbraně a i zbraně pro lodě. Tak další věc u toho Avatar, už bychom si mohli vlastně upravovat na avatarovi vlastně tvar hlavy, účes, barvu očí, barvu pokožky. Budete si moc volit, jestli chcete female nebo male, mužského nebo ženského avatara. Takže bude to ta modifikace toho avatara bude zase pokročilejší. A samozřejmě bude nový Moviglas. Tento Moviglas vlastně bude mít několik aplikací, bude mít nový vzhled grafický, budete tam v něm mít ten systém inventáře, budete tam mít hlavně hvězdnou mapu, uvidíte vlastně náhled na mapy, na měsíce a tak dále. Bude tam aplikace samozřejmě pro mise, kterou už jsme tady měli, ale v nový podobě, bude takový holografický, vlastně průhledný, zase o level vejš. Budete tam moc upravovat nějak vzhled vašich lodí, jestli v základu, nevím, jestli textury nebo něco takového tam prostě zmiňuju, že už tu aplikaci budete moct nějak modifikovat lehce vzhled vaší lodě. Tak dál třeba tam bude komunikace, už budete muset požádat o přistání vlastně dispečingem přes nějakou tu obrazovku v kokpitu vlastně, tak se vám pozve nějaká umělá inteligence, dá vám povolení pro vstup nebo pro vstup do nějakého přistávacího koridoru pro přistání, takže to je vlastně už jakoby komunikace
mezi loděma a nějakým tím dispečinkem na planetě a tak dále. No a pro toho vlastně, ještě dodám, pro toho Avatara bude k dispozici novej armor pro Star Marine, vlastně Heavy Armor, které už jste určitě taky viděli. To je fakt, ten člověk je v tom totální golem. Další technická věc pro vlastně monitory a pro vaše zorné pole bude nějaký slider pro zorné pole. Nevím přesně, jak to bude fungovat, to uvidíme až ve hře, o to si určitě popíšeme. No a pak je další velká věc. A to je vlastně jako item verze 2.0. Co to je? Je to rozšíření kontroly vaší kontroly nad vaší lodí a další modifikace pod tím skrytý. Takže budete moct lépe organizovat toky energií, budete tam moct mít více posádkovou jakoby loď, která už se bude vlastně ten kopilot lépe a hlouběji věnovat ty konfiguraci a vlastně spravování ty vaší lodě, pokud budete mít více posádky. Už tam bude zanešený první systém radarový detekce, čili budete moct skenovat okolí. Už jsme nějaký náhled viděli, že vlastně proskenujete nějakou loď, nějaký ukazatel tam jede, je to skenuje a pak se vám ukáže nějaký detailní informace o nějaký ty lodě nebo o nějakých dalších vlastně věce, které zaměříte. Už tam bude integrovaný nový světla, vlastně, kterýma se ta loď bude svítit na svý okolí, a systém osvětlení, čili budete asi moct vypínat, zapínat nějaký ty světla v interiéru, v exteriéru, tedy na tyto majáčky, nebo takový ty různý identifikační světla a takhle. A samozřejmě ambientní osvětlení asi interiéru, té lodě a další věci. Už bude lépe zase další věc, co bude, tak bude lépe udělaný vlastně palivo a jeho doplňování a nějaká ta mechanika na jeho doplňování. Zase to bude o level výš, tady to prostě jenom cvaklo a máte palivo, ale tady by to mělo být zase nějak o level líp zpracovaný. No a samozřejmě bude simulovaná elektrika a elektronika v lodi, to znamená nějaký ty roury a nějaký to vedení, když vám poškodí, tak vám to ovlivní chování lodi, popřípadě to bude moc explodovat, takže už tam pomaličku zanášej ty subsystémy vlastně těch lodí a začínají tím palivem a těma rozvodama ty energie. No a nově bude přepracovaný samozřejmě nový Quantum Drive. Já jsem viděl video srovnávací a nějaký moc extra velký rozdíl jsem v tom neviděl. Jinak poslední věc, na to mě ještě upozornil kluci z komunity, je, že budete si moct konečně zamknout vaši loď, čili bude tam nějaký systém, který dovolí vstoupit na palubu pouze vám, když je ta loď zamčená, a nikomu jinému, takže to bude jako i už trošku realističtější systém vstupu na loď vlastně. Tak taková závěrečná kapitola je samozřejmě ty trojky, je to, co není vidět, ale ovlivňuje to naprosto všechno, a to je takzvané to programové vybavení a ten backend, vlastně toto pozadí, který všechno tohleto vlastně pohání a říká ty hře, jak se to má vlastně všechno chovat. To je to, na čem vlastně asi strávili nejvíc času, čili to je to, co fyzicky nevidíte, ale ovlivňuje to naprosto všechno. Není to jenom ta grafika umělá inteligence, ale samozřejmě nějaký ten kód pro síťové protokoly. Teďka v současné době by to měl být zase vylepšený, ale ne moc. Vyloženě nový síťový protokol, který by měl být rychle a zvednul by vám ty FPS. Asi tady zřejmě nebude, ale nějaký určitě nějaký zlepšení by tady mělo být. Zmiňuju, že tam nebudou vlastně vzdálení okolí jakoby vykreslovat nebo popisovat pro toho vašeho klienta, čili se vám zrychlí nějaká ta odezva. No a samozřejmě je tam design a programování, hora, který vlastně nejsou vidět a zabírají asi nejvíc jako programátorů a času a člověku hodin na tyhle tý trojce. Tak jinak celá ta mapa vlastně okolo toho Delamaru a de facto i Crusaderu, nevím přesně, jak to ještě bude, protože jestli Crusader zmizí a bude tam místo něj ten Delamar, přesně ještě nevím, protože vyloženě to ještě jakoby pořádně neukázali, jak to
ve finální podobě bude, ale celý ten solární systém vlastně předělali. Takže vlastně to, co je, bude nahrazený úplně nějakým novým systémem. Samozřejmě jsou tam další podkapitoly těch nástrojů, které má vlastně vytvářet tu 3.0 a museli vytvořit úplně nový systémy na řízení, například solární systém editor, nějaký ten nový kód, nějakou tu performanci, vlastně podpora pro vstup do atmosféry, planetární technologie, nástroj na hvězdní systémy, je toho daleko, daleko víc. Těch vlastně výčet těch systémů máte krásně odravenou ve pěkném článku, sice už není aktualizované, je to na pose 15. dubna, ale bude tam toho daleko ještě asi víc malinko, než je to tady popsané, ale je to v češtině, takže se to můžete podrobně tady vlastně projet. Je tady vlastně nějaký 4 kapitoly rozdělený do dalších podsekcí. To je vlastně to, co vám teďka tady vyprávím, ale detailně a podrobněji se rozepsaný. A samozřejmě se to aktualizuje na základě toho týdenního výpisu od vývojářů, kde vám sdělují ten interní ten rozvrh těch programovacích prací na ty 3.0. Takže kdo budete chtít, tak máte to na ramenu, odkaz dám pod video. Takže tady toho daleko víc. Ta trojka už se de facto dělá nejenom rok, ale daleko víc, protože počítám takže tak 2 roky a asi si myslím, že nejvíc pomohlo to, že přibrali ten Frankfurt a lidi, kteří v tom Crysis teďka Lambiardu de facto dělají 10-15 let, možná že i díl, co vlastně Crytek existuje, tak tam jsou lidi, kteří přecházejí od Cryteku, protože jak víte, Crytek má problémy. Takže tohle to vidím jako největší podporu Star Citizenu a taky vlastně vývojáři přiznali, že pořádně ten vývoj jede ještě pro poslední ten rok a půl zhruba, že už konečně sehnali schopný a specializovaný lidi na tuhle tu hru, takže vlastně dá se říci, že první 3 roky to jelo tak jenom pozvolná, ale poslední asi tak, řekl bych, ten rok 2016 celý a teďka ten půl rok to jede na 100%. Oni taky teďka se rozhodli přidávat větší obsah, aby nemuseli pořád vlastně odstraňovat ty bugy, ty nedokonalosti toho kódu, takže je vždycky lepší toho obsahu přinést hodně a celý ten obsah naraz vlastně osoptimalizovat a odstranit ty nedostatky. Jak víte, Evokádové ještě tohleto nedostali, měli by to dostat teďka, nevím, jestli asi za 14 dní zhruba nebo za 3 týdny, takže uvidíme, podle mě budeme rádi, když tu 3.0 stihneme do konce roku. Takže opravdu to ten 3.0 patch je obrovský. Přidává to údajně tolik obsahu jako celá, daleko víc obsahu, než předtím se přidálo za celých 5 let nebo za celý 4 roky vlastně vývoje. Takže je tam vlastně, tady vidíte, že vlastně za rok a půl přidají tolik obsahu jako za minulý 3 a půl roku nebo 4 roky vývoje, takže ten systém se zrychluje, i když navenek to není vidět, taky je třeba si uvědomit, že většina ty práce nejde jenom na tyhle ty moduly, které máme, ale strašný člověku hodiny a strašný lidi, vlastně počty lidí zabírá Squadron 42 a z toho jsme viděli jenom jednu takovou menší misi, když jste přiletěli na planetu na nějakou tu kosmickou loď. A vlastně ještě to nebylo taky dodělaný. Takže největší počet vývojářů a největší zdroje těch lidí pracují na Squadronu 42, která s tímhle s tím je spolupracuje jenom tak zhruba z 50% a možná, že i z menšího procenta. Takže je třeba si uvědomit, že to, co vidíte, neznamená, že to dostanete hnedka a že to bude hratelný, spoustu věcí oni vlastně rozdělají, zjistí, že to třeba tak nefunguje, musí to udělat jinak, takže jak to přirovnal jeden vývojář, je to takový průzkum neprobádaného území. Když padnete na nějaký ty
věci, které s ním musíte překonat, musíte si k tomu vytvořit nástroje, anebo to zjistíte, že to nejde, musíte si vlastně to úplně udělat nějak jinak. A hlavně největší deviza Star Citizenu jsou ty zkušený lidi, kteří dokážou v programování a v designu a dalších záležitostech pracovat. Takže to byl jenom hrubý nástřel, já vím, že jsem se zase rozkecal, ale ta 3.0 bude velká. Já osobně se spíš víc těším na tu Squadron 42, doufám, že to letos dodělají, protože ta 3.0 a další cíle 3.1, 3.2 až po nějakou, já nevím, kde nám to vyjde, jestli třeba za 3, za 5 let, protože je to opravdu hodně obrovské, když teďka mají velký tým, tak to fakt trvá dlouho, než dodělají ty mechaniky základní a potom vlastně než vytvoří ten nějaký základní startovní systém 100 planet, tak to bude až za hodně dlouho, ale na co se můžeme těšit, doufám, že letos, podívejte se, máme 8. měsíc, tak jestli do 4 měsíců dodělají tu Squadron 42, tak budou zlatý, ale já si myslím, že to letos nebude. Podle toho, jak se to vyvíjí, jak to sleduju, tak pořád dělají základní věci pro Squadron 42, takže si myslím, že to letos nebude. Že dají tu trojku, možná 3.1 a tím to letos hasne. Jsem zvědavý, co budou ukazovat na Gamesconu. Takže pánové, to je jenom takový zhrubý přehled. Vlastně já jsem si udělal 3 A4 seznamu, vlastně, co tady jenom základní ty body, co tady bude v té 3.0, takže to bude asi vše, já se u dalšího videa nevím kdy, protože fakt času je málo, navíc makám na 3 směny, takže je to občas hodně nabitý i doma, na tož pak, abych si dělal takhle videa. Takže u dalšího videa se budu těšit, naschle a zatím se mějte a hlavně pevný nervy a troly ve diskuzích úplně ignorujte, protože to jsou lidi, kteří si čtou jenom nějaký titulky a neviděj tak detailně ten vývoj jako my lidi, který ve 2 ráno v pátek čekáme, až vyjde ATVčko. Znáte to. Takže zatím se mějte a Star Citizenu zdar.